V dnešním videu si vyměním na 24 hodin auto s Charlie's Pimps. Charlie tak si nedávno vytunil svoji Audinu a já mám pro něj můj peklostroj. Jak na to bude reagovat? No, uvidíme. Tak jedeme do Brna. Dobré ráno všem, je až nekřesťansky brzo a já vyrážím. Nejsem ještě v Daihatsu, jedu ho vyzvednout, protože ho neparkuju u sebe doma. Akorát bude čerstvě po technický. Včera ještě se na to dělal servis, aby to měl Charlie samozřejmě tip-top a měl to jako voďavku. Ach jo, to bude cesta se. Ještě dneska hlásí nějaký normální meteorologický podmínky, tak se na to zvědavej, snad to jedem. Já nevím, jestli to jde vidět, ono to asi nejde vidět, ale tady přede mnou jsou auta na křižovatce a proč to auto je takhle nakřivo? Co to je za styl jízdy tohle? Jo, vozidlo mám. Ježiši. Jelikož to bylo na technický, tak jsme ho museli trošku odstrojit. To samozřejmě, až přijedeme k Charliemu, tak všechno zase zpátky nahodíme. A jedem, no. To je výborný, fakt. Proč mám tak nápady, fakt? Neboj, Charlie, budeš tam mít plnou. To je držák. Když si takhle jezdím po městě, to je na to auto fakt pyšnej. To je ono. O 20 minut později. Zůstalo! Moje rádio! Pěkný to máš. Tyba, já to mám vlastně pěkný. Díky. Čau, jak to jde? Dobrý to mám. Až to musím domít a vysát. Dobrý, no. Já jsem přišel pěšky. Jo? No. Tak to je fajn. Čekal jsem něco. Ne, dělal si srandu. Já jsem to nechtěl hnedka odhalit, rozumíš? Včera jsem vypsal, že potřebuješ jo, něco rodinného, že máš dceru, potřebuješ to někam... Podle mě obyt nějak dovezeš, jako takovou... Potřebuješ vozit rodinu. Tak já jsem vybral ze svých pár aut, co mám, to nejvíc rodinný, co mám. Tak kde to je, vole? To je kamion, vole. To je ono. To je kamion, vole. To je ono. No nevím, jestli ti to budu tak chtít vyměnit, jo, že jako... Co to je, kámo? Jako vážně. Logu, tohle je to. To je moje rodinné auto. To ti, kámo, jaký volat, ne? No, hej, víš co? Jezdil jsem ale horším, vole. Jo, no, tak, ale to je pro tebe Daihatsu Materia, jedno z nejošklivějších aut. Daihatsu Materia. Daihatsu? A je to oficiálně jedno z nejošklivějších aut na světě. Fakt? Jo. Je to jako v seznamu Fiat Multiplo. Tázísky nebo něco, ne? No, něco takovýho, no. No tak mi dej klíčky a já jedu, čau. Jo, to bylo tak jednoduchý. Máš to, ještě tohle jsou ještě tak na klapky, jo? No. Ty vole, co máme zranda? No, tak kaž, já jsem v Audině, já jsem jenom, okay, tady jsem viděl ty světla, to nefunguje? Jo, není zaplý, není, je to, že až večer. Počkej, já ti prvně ukážu tohle, to má taky speciální mod, fakt, hele. Kámo, má to vůbec Isofixy vzadu na autosedačku, podle mě ne. Píše to tady. Isofix je to napsaný, tak to tam bude, no, hele, jsem ti říct, že to je nejvíc rodin. To je nejvíc, ale je to nejvíc rodinný auto a máš dokonce normálně, hele, koukej ho, repráky, ale když zmáčkneš ilumy, tak on tam teď nevidět, ale svítěj. A jak, hele, krásný volant, jo, měli jsme tady i mini spoiler, ten na umpad. To je ono, to je ta nejlepší věc, kterou jsem si kdy koupil. Ale můžeš tím vůbec na dálnici, vole? Jo, koupil jsem ti na 10 dní dálniční známku. A kolik to jede nejvíc? Jede. Jeli jsme si 120 a báli jsme se ho svůj život. Dobré 0,8, ne, obsah, ne? 1,5. 1,5. No, tak si to užij a já to dodím, no. Tak dík. Čekal jsem něco takovýho. Jo? Ale cením. Tak díky. Fakt mě to pobavilo. Jo? Tak čau. Jako bude se mi těžko odcházet od tamtoho, jo? Už možná chápeš, proč jsme měli to zpoždění. Máš tam i velký techničák, že kdyby se ti hodně zalíbilo, tak se můžeš přepsat. Jo, jako jo. Gáš, no. Jo, no, já jsem měl TTS, ale tak z 20, jo. To je stejný, ne? Ne. No, takový podobný posetek v tom Daihatsu. Jo, pěkný, jo, to asi půjde, no, hele, jako si to nějak zvládnu. Vole, přijde v žádný Audině jsem předtím vyseděl, co to vládá. Jo, dobrý to má. Tak jo, už jsem v tomhle autě, tak za prvý je to manuál, ta páka je šílená. Jsi mi to dal? Tyhle, 360 kamera, tyhle displeje se mě ráně dvě. Z nový školy do starý školy, připomíná mi to, když jsem si... Ten motor je crazy. Připomíná mi to, když jsem si půjčil od mamky auto, ty vole. Já najdem co nejblíž. Počkej. To je to. Tak to. Než to mě. Poprvé v autě. To je. To je magur. Ale já se bojím, vole. Mám za ním? Tak dobrý. Na dieselu dobrý. No,
to bude asi, vyměnil jsem asi dobře, no proč ne. Já jsem úplně věděl, že dojede s něčím takovým šíleným, protože vím, že se předělává auta, ale tohle. Jako já jsem čekal Feldu a říkal jsem si, Felda dobrá, ale tady tohle je bizárno. Tohle má klepe motor, ty vole, ale má to pětku, cením, ty vole, to jsem nečekal. No takže jsme tady na parkovišti, šmejděničku, šmejdění. No vole, Karle, máš tady pěkný bordel, teda. Jak se to otvírá? Ty vole, to, co to je? Dobře, hele, na to nebudem šahat, tam asi. Jo. To se nemá, ty vole, Karel jsem mě připravoval. Co to je? Aha. Tyhle, tenhle jsem display zadu, co mi docela líbí, ten je fajn. Ty vole, co to je, Karle? Tak vyjedeme zpátky do Hradce, já si myslím, že to asi nebude žádný problém. První jízda a musím říct, v pohodě, čekal jsem to horší. Jakože mám pocit, že se to třeba rozpadne po cestě, nebo jak kdybych jel na stavbu s dělníkama. Ten volant je úlet, tohle je ještě větší úlet. Každý, kdo má nálepku Fejtexy na kufru, přesně ten si v životě podle mě nevrzl. Tohle, ale mně přijde, že se normálně na tom vyřádil z Wishe, nebo z AliExpressu, nebo s něčím takovým. To vypadá jak štětka na hajzlu. No, tak už je večer, nebo už je teda 6:45. Já jsem dojel do Hradce, mám krásnou Audinu Charlieho. Upřímně se to řídí docela fajn. Já teďka jedu za Sárou a jde mi ukázat, s čím jsem přijel. Dojel jsem domů a Charlie mi říkal, že má nějaký speciální světla. Jo, jak to funguje. Dobrá show. Dobrý. Krása, byli jsme na večeři. Ženo, jak se ti líbí toto auto? Moc. Dobrý. Charlie, žena schvaluje, je to dobrý. Doufám, že to nevidíš, ale tvoje quattro je skvělý! Konec, není to moje auto, ale máš to fakt dobrý, měl bys to taky někdy zkusit. Jakože zatím jsem ani nezjistil, jak se tady pouští rádio, jinačí než prostě klasický rádio, takže mi tady jede radiožurnálek, jo. Dobré ráno, akorát jsem si dal sprchu, je 7:30, trošku jsem si dneska přivstal, protože už v 11 přijede Charlie a samozřejmě pod barákem, tak mi pořád parkuje jeho auto. Káš? No jo, je tam, hele, nepobouchej mu to, jo? No jo, je tam, tak se na to auto jdem podívat ještě pořádně za světla. Přijde, to je asi hlavní důvod, proč nenávidím zimu, protože včera jsem přijel kolem 5 a už byla totální tma a za chvíli tak je 7:30 a je furt totální tma. Ach jo. My jsme kousek popojili, samozřejmě přes noc padlo spoustu sněhu, takže to musíme otestovat. Jedeme se tady podívat na nějaký pěkný výhledy. Ježišmarja, kolik toho sněhu tady je? Jedna z mála vychytávek, co tady Charlie má v autě, tak nemá normální jako odstřikovače a normální stěrače. Ono, když chce stírat... Aha, musím jít zaplý auto. Když chce stírat... Tak mu to normálně stříká z těch stěračů, ty vole, to je geniální. Vyjeli jsme tady nahoru, že nevím, jestli Charlie nikdy vůbec takhle extrémně používal svoje auto, ale neboj se, tohle auto je na to přímo dělaný. To quattro je fakt skvělý a konečně můžu i vidět tu jeho barvu, co na to má, která je fakt skvělá, naživo vypadá fakt dobře, i teda jako na video. Hele, já ti to umeju, Charlie, fakt slibu. To je, ježišmarja. No, hej, já to fakt umeju. Slibu. Nevím všechno, co vám ukázal Charlie a jestli vám ukazoval pořád jeho auto, ale má to teda celý vytuněný. Má na tom Akrapoviče normálně, má jak vejfuky se RS6 nejspíš. Jako, víš co, tak Charlie už je tatík, takže ultimátní rodinný auto, no prostě. Ne, jako je to naprostá bomba, upřímně. A vlastně je to i moje první Audina, takhle nová, kterou jsem řídil. A jsem z toho fakt překvapený a skoro takhle v zimě to quattro. Je to skvělý, ale podívejte se na to. Ježiši, ještě jak to je od sněhu, vypadá to fakt dobře. No zajímalo by mě, jak si to užívá Charlie, hele. Tohle hodinu už by podle mě měl vyjet z Brna, má to nějaký 2,5 až 3 hoďky, záleží podle situace, ke mně do Hradce, takže touhle hodinou už by měl vyrážet, tak mě zajímá, jak si vede a jak si to užívá. Zdar, vole. Zdar, co to máš za káru, kámo? Je to jak řídit dodávku, vole. To je zážitek, co? Uděláš, že to neřídíš, to se řídí tak nepohodlně, hrozně. Všechno na sílu musíš hrvat, no, ty kvalty a tak. Jdeme to předat Vítkovi, konečně už to auto. No jinak teda říkal mi, že i tohle auto má nějakých 320 koní, je to 3 litr diesel, tak to je pro vás, co by to zajímalo, nebo byste to třeba nevěděli, docela to jede. Jako asi jediný, co bych na tom autě změnil, a Charlie teda říkal, že i to bude dělat, tak dát černý kola a podložky, ať ty kola nejsou tak zapadlý a dal bych je víc tak jako ven. Takhle jsem to udělal i na svém Superbu, i na svém BMW a dělal to na každém svém autě. Bude to vypadat ještě 100x líp, ale už teďka dost dobrý, ale ty černý kola to i tomu extrémně pomohly. A jinak ještě cením, Charlie má tady fialový brzdy se nechal udělat, tak to vypadá taky cool. Ježiš, co je tady tohle? Charlie, nic si neviděl. Ježiš Maria. No. Jinak kdyby vás zajímal pořádně zvuk, tak nějak takhle to zní, když to nastartuju.
Upřímně, na diesel to není vůbec špatný. S tím, že Charlie, tak tady má ještě ovladač na vejfuky. Teďka nevím, jestli jsou vypli nebo zaplý, ale zkusíme off. Nevím, jestli to něco udělalo a on. No, dost dobrý. Asi bych se na to dokázal zvyknout. Jinak já jsem věděl, co má Charlie za auto a říkal jsem si, tyjo, proč by si někdo tunil 3-litrový diesel, jo? Dával si od toho vejfuky úplně za raketu, stojí hrozný nesmysl. A nikdy jsem vlastně neseděl předtím ve vytuněném dieslu, jo? Má tam i zvednutý koně, fakt jako dobře to má udělaný. A musím říct, že mě to vůbec neuráží, víš? Já jsem takový hodně benzínový, jo? Mám 440i, pořádně to stříjí do vejfuku, pops and bangs, všechno tam mám. Ale jako tohle, nevadí mi to, jako jsem s tou přijde dost překvapený. Už to chápu, no nic, tak jedem. No, aby se neřeklo, tak mu to ještě pořádně umeju. Ještě jsem mu natankoval plnou. Za ty všechny trable, co bude mít s tím autem po cestě sem. Doufám, že to přežije. Doufám, že si to trošku u něj vyžehlím. Tak mu to aspoň pořádně umejem. Tak Charlie už dorazil, tak se na něj pojďme podívat, jestli je celý. Jestli to vůbec zvládnu. Ale upřímně, já jsem to žil, tak je. Tyhle, ty jsi to zvládnul. Tak jaký to bylo? Příjemné, teď ta cesta byla pěkně na prd. Jo, užili jste si to? Jo, byla to bomba. Že jo, hele, já jsem ti to umyl, tyhle, tohle nic moc teda. A jsme s toho udělali resell auto. Okay? Cože? Tyhle, to je pro mě? No jasný. Tyhle, díky kámo. Tyhle, dobrý, hele, já jsem ti to umyl, já jsem ti tam mal i odstřikovače. Tak, no, tak to je stejný, ne? Tak dík. Dobrý, dobrý, no, tak jo, tak dobrý, já si to. Tak jo, Počkej. Ne, já jsem ti chtěl říct a poděkovat, kámo, že vrátil jsem se zpátky do starých let, když jsem byl bro. No, jo, ono tě to vždycky jako jo, uvědomí, a namotivovalo mě to a řekl jsem si, mám se fakt dobře. Jo, já jsem se mám tohle, dobře, vole. Tohle auto ti to jako hodně připomene, to je jo, jo. Ale jinak dobrý, ne, protože jo, problémy. Jo, přítelkyně se mi smála celý den. Ta se to furt točila, vole. Bomba. Dobrý, no. Ne, žádný problémy nebyly. Jo, jediný, co tak občas. Fakt, jenom občas brzda, tak ona občas tak jako sjede a jede si. Detaily. Takže tak. No, já jsem říkal, jako, že jsem byl úplně překvapený. Žádný asi dieselový auto mě tak nebavilo. Že? Fakt jako. Zábavný. Fakt dobrý, fakt dobrý. No, byli jsme, dneska ráno jsem stál v 7, byli jsme ještě na horách. Tak jo, tak hele, tohle mi tady, ne? Díky. Tak čau. Ty vole, kde máš klíče? Mi peklo strach. Dobrý, tak díky, tak čau.